tady další ochutnávku, jako skoro vždycky, to jsou brambory, jo. Jako brambory, ale dneska to jsou jako skoro vždycky lejsky, ale když tady mám teda otevření takový, jsou lejsky, tady Max Deep Red paprika. Ty paprikový, jo, a musíme ukázat pořádně, protože když zmuchlávají obal, jo. A jdeme je pořádně otestovat. Takže jak vypadají, jo. Ježiš, máte takový malý kus, to nejde vidět. Jako, je to dobrý. To fakt hodně paprikový. Takhle jako ty vroubky, jestli víte, akorát, že to jsou paprikový. Max. Jsou jako fakt dost dobrý, bych řekl. Celkově broubky byly vždycky chutné. Jakýkoliv chutné. Jsou to lejsky, no. Dneska je 27.3. A tady koukám, oni prošli 10.3. No, našli nás tak dávno není. To jsou 2 týdny. Ale jako, za mě fakt jsou dobrý, no. Nevím, co bych tomu měl říct. Jako 8 z 10 dávám. 8 z 10. Určitě doporučuji si koupit. Myslím, že za těch 25 nebo kolik 23 asi, jestli nestojí, se to vyplatí. Nekupujte, jo, teď dám normální reklamu na lejsky. Ježiši. Za mě jako fajnový. Možná bych si to koupil ještě někdy, to ještě úplně nevím. Možná změnil názor 9 z 10. Jsou fakt dobrý. Pro víc ochutnávek a různých takových videí. Dejte like a odběr, aby byla další ochutnávka různých takovýchhle brambůrků. Takže se připravte, dejte určitě odběr. Za chvíli bude mít 300 odběratelů a to je vše.